teďka my bychom byli 4, vole, tak jsme tu hru zkrátili o 20 minut, vole. Já si tady celou dobu mluvím asi jenom pro sebe, protože mám vypnutý mikrofon. Tak jsem si já jsem ti říkal, že to vtipa. To jsi se čudovala, že čas je to, tak to se tak já jsem šel na záchod, vej, tam říkám, vyčurám se, vypnu se mikrofon, přijdu sedím a já mu říkám, běž doleva k těm dveřím, kdy ti přijde zóna, a říkám, dobrý, nebudu mu do toho teď se rozstylovat, ho, vej, nebudu dělat nic teda, jo. No, můžem. Okay, já se jdu do svýho baráčku tady. A to snipa je tvoje? Nebo jsi se bral? Už ležím, už je po mně. Jedno jsem zabil. To jsem to vymyslel. Tam jsem tady, když tak je puška do prdele, ne? Jsem dal, jsem tam dva a jeden leží. Tak kuka, pojď. Heading this way. Be advised, your teammate got their ass. Ty vole, to si děláš, kdo? Já do ní střílím a nic, ty vole, a on ty vole střílí kam, no to je hrozný tohle, tak. Je to tady na baráku. Ale nemám něčeho z nekomu, že nemám devinu. A tu je jeden furt. Repositioning. Head now. Mám pokoj. Your teammate is redeploying. Stand by. Je dole. Jsou furt v tom baráku. Luco, pojď dolů, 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 dolů. Nevím, jak on mě viděl. On jenom otevřel a dostal se. A kde je? Dole, pod tím, pod Lucu. V brokovnici. A musel by minimál dva nebo tři, vole. Pojď za mnou, jsem na ně tam. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Tady ta vybraný tu. Zkusím tady. Ale ten druhý hangar vypadá prázdný. Plnej teda, zavřený. Tady je to taky vybraný. Aspoň shield mám. No, mám ještě gulag, ale... Piči, ty mám vlastno. No to je to vybraný, viď? Your teammates done in. They're returning to base. Já zkusím tohle. Tady to všechno vybraný, jo, ne? Ale nikoho nikde nevidím. Tak já zkusím tohle, ty budeš. Moving up. No to doleva. Dobrý, tak já měním. Xer se pýtal, že jsem nesral.
Něco hovoril níž, než se odpojil. Všichni jsme se na ně nastrali. On se tě ptal už? Got a LMG. Strašně zkoumat, že jsi se nastrali. LMG. Tak já jsem ještě neodepsal, já nemám čaj. Na něj zase jako ani chuť. Na ladičku, nic. Tak je to nejlepší. Pěkný. Kontakt. Target here. Nevím, jestli zabije to ty budky malý. Já ho nevidím zprava. A peří. Enemy here. To ty vše, já se nemůžu trochu. Peří. Ale ještě někdo po něm jebal. Tak teďka zbrav se si vystřílel jako já? No protože ty vole jsem ležel, ne? Jsem se nemohl otočit. No tak to já takhle střílím, i když stojím. On už běžel do zelený chudák. Got a LMG. Já půl, máme map furt. A se dopojde, jestli on nemá nějaký brachy. Jo, on bude mít pěť. Že mi jedu nevinde. Ale má to nie. Má jenom pěť, jo, ale tak to už dáme dohromady, že jo. Nemá nic, ale. Enemy UAV, over here. Já pěť asi. Chceš shieldy? Mám ne, full. Kočík. Já mám taky full. To nestihnem k tomu košíku, to půjdem sem. Buy station confirmed. Já mám to bounty, tady to hučí. Třeba nazbíráme. No, to když ti hučí, tak to není žádná sranda. To se ano. Never bacha, tato zóna je rychle. Aha. Positive ID on the bounty target, sort them out. Jako správně, já bych měl stát jenom 2000, vole, když jsem taková lama. Jako myslíš o medic, jo? Na ulicerný člověk. Medic je právě nezaplatitelný. To je nejcennější člen týmu vždycky. Jo, akorát mám vždycky damage 23 a 1 kill třeba. To se nepočítá. Samotný para. Sám, ale před vámi dva. Got gas inbound. Safe zone relocated. Děkuji. Jsi jenom loadout nebo ne? Jo, pojď. Ne, zóna nejde, volá, jdu. Jo, vlastně, teď já jsem na. Samozřejmě, Bountyna je tady. Jestli někdo chce nabojit do snipy, mám, vyměním za ARka klidně. Já mám full zatím. Mě vyhodili byste nám po jednom šildíku, když jsme už taky drzí. Jo. Found some body armor. Děkuju. Ještě. Já vem si ještě jeden. Co to náboje do snipy? Je potřeba nějaký náboje, já mám potřeba nějaký ARka. Mám zásobní. A jestli máte někdo RPG? RPG nemám, takhle, můžu ti dát jeden zásobník, nic nemám, absolutně nemám. No dobrý, mě dá brácha, tak si ho vezmi, protože já mám 3 zásobníky teď. Dobrý, já si poradím bez toho. A, oranžový. Já to sebe. No, no nemám se k ním blíží, to jsou oni. Já mám asi bautinu na sebe. Jsou nahoře, jo, na střeše. Dostal do shieldu. Na modrý se, jo. Jeden down. Mě zase budou zvíhat, jo.
No, to seš ty, tyjo. Zkoušeli jolu, ne? Když se dostaneme tady do toho baráku, tak tam je munice. Repositioning. Contract time expired. We lost the target. Oni teď už do nás půjdou. Tam je enemy mark. Trošku dostal, ale už nemám nahoru. Do prdele, já to teď nevemu. Stahuju to. Jak mě máte rádi? Prvná mě jsou, okno, mám na Hold on, cancel that, hold on, cancel that. Dva jsem položil nahoře. Luco, pojď si pro munici, tam vyhodil jsem muniční box. Hej, idím. Ty bych chtěl shield box. Tak tady máš, když tak... Tady máš takhle. Found some body armor. Hele, čarovnej nejsem, do prdele, víc jsem si jich nesloval. 45 metrů, no, to střecha. My jste mi chtěli naznačit jeden tam, no? Ne, nic se říkal. Ne, jako jste vyskočili a zmizeli. Tady vyběh. Jeden furt, čo mi zostrepí. Někdo jde ke mně. Trophy system deployed! To jsme chtěli, víte, bo. OK. Já stála na streche. Teda asi... Answer, co ty shieldy máš, nemáš? Nemám, já mám, já mám dva navíc, tak já to můžu hodit. Ale tak mi jeden vyhoď. Jeden. Dík. Jaký jsou rozkazy? Rozkazy nevím, ale... Munici mám. Tady je to safe. Ale už nám chceš je necítěj. Gas is inbound. Marking new safe zone. Furt, 47 metrů vlevo. Heading this way. Já hlídám schody, ale nevím, jestli to je k něčemu. Jsi tam sám, jsme v tomhle novém baráku. Ne, jsme tady spolu. Tady jdem za ním a pojď. No, ne. Enemy mark. Ostal. Odskryj mi nějaký prachy, já koupím klaster a pošlím to tam, tam to píči. Nebo máme nějaký prachy, že bychom to poskládali na klaster nebo na precis? Já ti hodím 400, máme, co mám. 38. Já se s tím nasrát nebudu, já tam pušovat nebudu. To jsem byl já, to okno. Má ho tam. Čekajte, že budou skákat. Nebo půjdou do baráku. Dostal hit, ale nezabil ho to. No hits on that run. You've got gas moving in. Relocating. Dva jsou ještě. Ale kolik je tam chudů? Dva. Dva. Pušnem to? Ne. Oni budou muset skákat.
Skáčou. Target here. Heading this way. T1. Nevím, jestli zůstali tady v tom baráku, anebo běžet. Ne, doleva nešli, doleva nešli. Třeba zleva. Sniper. Leží, sniper leží. Tady jsem ho sejmul. Sniper leží znova. Hey, I'm moving this way. Za barákem taky leží. Shieldu. Potřebuji pomoc, pojďte na druhou stranu. Pojďte. Dostali nařezáno, ale... Hm. Ani milimetr mu nezůstane. To bylo hodně. Je tady, a je po mně hlupíči. Já jsem mu nechal milimetr, ne? Ale bohu to... No jsem neměl shieldy už, no. A furt jsem na tebe koukal, že bych tě hodil, no, ale byl si pomimo. Já už jsem tak komplet. Dorazit. Skory. Pěkný. To si děláš. Pozbírejte prachy, můžete vykupovat. Okay. Udal to. Vem si tu masku tam ještě. Masku si vem, no. Zkuste vykoupit, jestli můžete. Když pak ta zóna bude na hovno. Takže můžeme asi. Je maska. Chybí nám 5 kilo, ty vole. No vem, vem anonymena. Já jsem asistent medika, takže ty musíš první. Ale ta banka ještě nebyla velmi dobrá, tak já se tam ještě vrátím, pozdru na strechu. Díky. A kolik máš? 200, ty vole. To bylo dvě asi máno, že jo. No, já jsem. Tady jsou prachy, pojďte. Tady jsou náboje. Máš prachy? Jo. Aha. Házím to tady u vchodu. Ještě kilo, Lutko. Já běžím. Doufám, že mi nesunde, jo. Proto ti říkám, že jsi na mě kontakt před tebou. Nechápu, to nechápu prostě. Okna. Děkuji. A tady je Vesta velká. On taky Vestu. Ty prachy, tam jsou náboje. Kontakt tamhle dole. Padák. Na ten barák dole. Jo, ja, jdu za tebou. Kreklej, skočil dovnitř. V tom okně. Jde někdo se mnou? Jdu za tebou, no. Se připoju. Ty si brácha tam pozbírej, co můžeš. Ty zbraně. Jo, já jsem si pozbíral shieldy i zbraně i... Musel zdrhnout, protože tady není. Team White. A jak to, že... To bylo. Ale ten herbal mi to neukázal teda. Protože měl gousta. Uj ty vole, on teďko jsem se tě strašně zlakla. To nebylo jeho, to jo, vypadám tak, to vypadám tak hrozně, jo. Hardbeat, on si mi hodí. Začkáme tu.
Akorát nemám ghosta. Asi jo, ona půjde tam, loadout spadne. Já taky nemám ghosta ještě, loadout půjde. No já nemám ghosta. Ta snipa je tvoje nebo někde ze země? Gas is closing in, relocating the safe zone. Ze země asi, já jsem to nemám. A mám tu svoji jako. No, že jako docela ti to si tam funguje. Můj cheater, to je cheater. Jo, to je moje snipa, no. To je, já ji mám vyexpen úplně na mrtě. A ji expim, ale jsem zatím asi na 12, takže nic extra. Já nemám žádnou snipu. Tu strava? Já jsem začal hrát zase s touhletou, protože mě to fakt jako docela snide. Ona teda není úplně přesná. Není no, ale... Nikde tady slyším vedle mě střelbu kousíčku. Už mám ghosta. Já taky. Já taky. Ale já mám ghosta. A já mám harbombo. To jsi mám teda 6. Pěknej. Já 4. Já mám 8, takže. Takže na domeček. Kempa. Kempa domeček. Tady ten? Počkej, tu je strelba, tu volá je strelba. Jsou tady dole, já je kropím, když to jde. Tango spot. Vzádu přebíhal, no, já jsem nabíhal. Kolo? Bude oživovat. Ty vole, já si nedůvod představit, kdyby tahle ta puška měla, vole, jenom je scope jako HDR. Jaký pink musí někde, kdybyste viděli. Hele, 26 metrů tady vlevo, jde mi. Tady je. OK, move. Tak jde dolem. I'm going. Bacha, tuto je napchata ona. Hey, je dole. Jsme kreknu, vole. Ten, čo bežal, je dole. On se bude plážit, ale on se už... Moving. Kde ho vidíš, prosím tě, jak ho můžu? Heal mi potvrdilo. I'm on it. Okay. Tři, dva nebo tři byly? Enemy UAV dva. If you're out of the zone, you better get moving. Zále, jo, bacha na to. Stranu. Nech neprvím do baráku, já dostal v hlavu, ty vole. Kde, nevíš? Šlo to někač odsaď z protější strany. Za te... Ty vole, tady proběh týpek. Týpek, týpek. Díky. To jsem neslyš nic jinýho. Máš ty shieldy? Tady, tady kontakt. Ležím. Rusko, vedle. Děkuji. Jaký pink víte včera, no? No, teď máš ho tam furt, ale už mám jenom 32 návěrů, 40. Levo. Mám nula. Nemám
Okay, you'll be all right. Nemám absolutně náboje, jo, do AR-ka. Mám jenom malou. Tamhle týpek. Týpek je kreknutý. Zóna krekná, bacha. Je nahitovaný, je to svině, máš ho nahitovaný. Ještě střední strany, ty vole. Budu ho postrali. Ze třech strán po městě, podívej. Úplně. To je dobře, jsme se nastřílili.